Yukon je devátým největším teritoriem Kanady a má přízvisko Zem půlnočního slunce. Tento víkend je pro všechny hledače zlata na Yukonu svátkem. Ve městečku Dawson budou probíhat každoroční oslavy objevení zlata. O městu se tvrdilo, že je jen o trochu lepší než peklo na zemi. Klondike Gold Rush, the inventor actually Eskimo Wells actually lived here for a little while, and he lived actually down the street here just in front of the St. Mary's Church. And it's been in Dawson since 1900. Just over 100 years ago that things were really busy up here and it just keep going with the parades down the street. V krajině je vidět, jak ustupovali ledovce. Časté deště zásobované vlhkým pacifickým vzduchem, narážejícího na kanadské Rockies, dali vzniknout neuvěřitelnému množství ledovců. We had about 15,000 men here at the time and 300 prostitutes. Oh no, no problem with the permafrost, but I never back during the gold rush.